Já říkám mrďácko. Mrďácko. Nebo mrďácko. Děj to, co jsou ty blbosti. Prej. Já dám pusu. Hele, Áďo. On dá pusu ze stolu, tak to si musím natočit. Áďo, jak můžu udělat to, když máš tak šanda? Hele, tady to viděl na fotku. Jo. Hlavně to plíš. Hej, Timmy! pak jde lípa. Hej! Pojď mi už nechtěj pusou. Bo to si ale tě nikdo vidí, ty krávo. No to... A ty mohu stará koučky a štěkání, vole. Timmy! Máš za ho nebo nemůžeš?